V popelnici jsou dva kokoti. Můžu, pičo, já to neotučím, ale v pohodě. Čum na ty kokoty, kámo. Kámo, brášku, nejpohodlnější. Hele, kámo, tohle je pohodlnější než můj Chrastava měla by se učit jako od mistrů. Tady Jablonec přednáší, jak se leží v popelnici. Jablonec a Liberec. Ve dvou se to dá, musíte na to umět, borci. Normálně, čo narveš nohy dovnitř a zavřej se nějak záhadně. Počkej, kokota zavřeme, hej. Debili jsme zavřeli. Počkej, zavřej úplně. Dobrý den, toto je vlogísek. Blecha Blechyč u mikrofonu, provalíme chálovat. Přesně tak, jsem zavřel dva kokoty v popelnici. Je to fakt kurva psycho, kámo. Potkali jsme nějakého hosta, jího na chlastu. Jmenoval se Žížala do píči. Nechápeš, chápeš. Ale vole, tohle je extrém. Tohle je fakt extrém na Řezníkovi, tohle nezažiješ nikde jinde než v Liberci do píči. Tohle je liberecký živůtek, chápeš, do píči. Já jsem tady hodil cigáru a já jsem ho netípnul. Tady ty kokoty. Píčo, A jdeme na Řezníka.